Ham? To neděj. Vajtíško. Ham? Ham? A? Tak, šikulka. Vidíš, tatínka už nepovídáš, vidíš to? Šikulka. Ne, na mě se otač, ham? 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 Tak. Co ty žrouce malej? No. Táta tě točí. Co je ty žrouce? Ham? Ham? Ty jsi zmetek malej. To je takový prevít mrňousí. Tak. Ham? Šikulka. A ještě ham? Ne, ne. Ham? Mhm. To není jen tak tolik radosti u jídla. Ale kousek. No. Byl tam kousek. Broučku. Dobrý? Tam byl velký kus brambory, viď? To máma špatně rozmačkala. Ty jsi prevít. Ham? Ale nestrkat ty puši. Pojď. Tak, ham? Ale, ham? Ham? No, B. No, koukej, jak máš špinavou ruku. Ham. Ty. Ty jsi malej zmetek. Ham? Dobrý? Co je? Co je? Už to pusí. Dochod. Vyndáš to víc. No jak ti tam mám dát papání, když tam máš ruce? Ham? Uvidíš. Ham? Ham? Tak. Kulka. Dobrý? No to víš, jo, ještě ti dám, no. To je špína. Ham. Že utíráš pusinku, no jo, ty jsi. Ty jsi šikulka, že si ji utíráš takhle. No, ne. Tak ham? Ham? Ty jsi zvířo. Ne, brindáček. Ham? Tak. Ty jsi zvíře, víš? No, ty pěkný lupič. Tak. A. Ham. Ham. Tady máš papání. Tady máš papání. Ham. Ham. Dobrý? Tady najdem kousek masíčka. Ham. Dobrý. Dobrý, jo. A. Ham. Tak. Mňam, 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 mňam. To je dobré. Tak. Aha. To je dobrý. Mňam, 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 mňam. Tak, třeba pusu. Dřeme tu tvoji špinavou pusinu.